Dobrý den, jmenuji se Daniel Ausburger, vítám vás v Praze Holešovicích, kdysi průmyslové čtvrti, dnes vyhledávané rezidenční, ve které hlučné časy zůstaly otisknuty už jen v architektuře. Pro inspiraci začínáme před vyhlášeným pivovarem s restaurací Marina, který je jedním z center dění této lokality. Náš dnešní cíl je vzdálen doslova pár minut v kůze. Jsme na Dělnické ulici a v tomto domě z první poloviny 20. století je byt, na který se dnes podíváme. Byt o dispozici 2KK je v 6. patře. V uplynulých letech prošel modernizací dle původních dispozic. Novému vlastníku nabízí předsíň s navazujícím kuchyňským koutem, koupelnu s vanou a toaletou, vzdušný pokoj s instalovaným patrem na spaní, světlý druhý pokoj. Byt je všemi okny obrácen do klidného vnitrobloku. Pokud vás byt zaujal, neváhejte se na mě obracet s dotazy, nebo se rovnou uvidíme na prohlídce. Na shledanou.